Tak Happy Feet je platforma mobilní, která umožňuje firmám se dostat blíž k zákazníkům přes komunity a místa, která v podstatě, kde cítí zákazníci důvěru v komunitě, kde jsou jim blíž. Příkladem může být třeba komunita, dokonce je herního pořadu, televizního pořadu Replay, která je zaměřena na hráče, na hráčskou komunitu, pro kterou jsme vlastně vyráběli řadu nástrojů, protože ta architektura umožňuje rozsáhlou stavebnici na prototypování komunikace. Udělali jsme jim klubovou kartu, která se jmenuje Multipass, jak z pátého elementu. Ta jim umožňuje průběžně komunikovat klíčové události, distribuovat alfa klíče do her, unikátní klíče, distribuovat kupony, třeba jenom omezené množství za odměnu, jako vypákům od JRC například. Příkladem událostí z fyzického světa může být událost na 4Games, kde byla velká herní sešlost, bylo tam asi 50 tisíc lidí a tam byly tři produkty. Jeden byl Voucherbook, to byla kuponová knížka, kde se sestávaly kupony z různých společností, které měly zájem o herní komunitu. A jestli to byly speciální myšky a notebooky, anebo i herní křesla a něco, co je taky poblíž, jako paintball, anebo letecký simulátory a podobně. V podstatě kdokoliv, kdo měl zájem o tuto komunitu, o zacílení, kuponkem konkrétně do kapsy, které si může ozývat podle lokace a podle času, tak tu možnost měl. Dalším mobilním produktem v rámci toho dne hráčů bylo losování nebo vyhlašování o nejlepší cosplayerku. Tam běhalo několik převlečených slečen a v reálném čase se vyplněla anketka, kdo se nejvíc líbí a někdo z nich vyhrál grafickou kartu a stejně tak i byli vylosováni z těch účastníků ankety. A třetím produktem na tom místě bylo hledání pokladů, takže všichni účastníci mohli hledat různé QR kódy po pavilonech a kdo měl štěstí, tak podle množství rozdistribuovaných kuponků, tak si tam hnedka mohl vyzvednout u moderátora na základě nalezeného kuponku třeba rodinnou vstupenku do zoologické zahrady nebo do akvaparku, do Techmány a podobně. A teď s touhletou komunitou, která je hodně kreativní a skýtá hodně vývoje inovativního a zábavního pro tu platformu do budoucna, tak připravujeme, a vlastně je to v pilotním projektu, i komunikaci přes televizní pořad. Objevuje se QR kód v jejich televizním pořadu Replay, pomocí něho mohou dělat anketu, sledovat spokojenost se svým pořadem. Je to podmíněno i soutěží a v podstatě ve chvíli, kdy bude v ankety se účastnit dostatečné množství lidí, což už teďko je, tak se můžou dostávat i reálnější data, než dávají běžné people metry na televizních obrazovkách.